Takže čaute lidi, vítám vás u Let's Play z Minecraftu, ve kterém mám spousta modů. Jak vidíte, tady toto si tady vymažu. Vidíte, si ho nastavím na to, na recipno, vidíte. Kliknu na tohle a zobrazit si crafting. No, vidíte, co se z toho dá dělat. Samý blbosti. Prostě spawnery se nedají dělat. Takže třeba dáme tohle. Je tady lepek. Je to prostě Technipek a jukebox. Je to tady. Je diamond drill. Vidíte? Tady je Mixed Metal Iron Gold, tak já to ještě neměl, takže nevím. Energy Crystal, já to zatím neumím hrát, takže já jsem to ještě neměl, ani tady toho. To vůbec nevím, čemu je. Tady toto jsem nikdy neviděl. Tady Dark Matter Pickaxe, lepší je tenhle Red Matter Pickaxe, ale Red Matter, ten je docela složitý. Víte, co na to kurně potřebujete, abyste ho mohli mít. To je takové složité, dost to těžko získat. Steel ball, no, to nevím. Ale třeba crafting card. To je tady i knife. Jaký halpartny. Tady je ty pro Technipek, asi to je taky klasik, já nevím. A víte, že je tady kanon. Třeba tady máte Obsidian Pickaxe, jo. Hodně silný. To nevím, co je artefakt. Mám se za to vrzání, to je moje židle. Tady. No tady už máme Technipek, vidíte. Extraktor, macerátor, electric furnace, iron furnace. To si pak poděláme. Nevím, co je. Nuclear reaktor. To vám jakby, nevím co, asi vám to ne. Macerátor. Nemá takové složité kraftění, ale machine block. Ten se dělá z raffined ironu. Ten se dělá z železné cihly. Je to jinak na verzi 1.2.5. A už se můžeme vrhnout, že jo, na to. Víte, hnedka mi to našlo vesnici. Si můžu. No, vidíte, ten tady seká jak. Omlouvám se za lagy, je to kvůli natačení. Co mi to nepodařilo ani. Můžeme těžit. Zažili jsme, vidíte, můžeme si udělat prkínka. Krafťáček si uděláme. To získáme na celé měření. Nevím, proč to je takhle blbě pojmenované. Frame Geralt. To zamčená truhla. Abychom se mohli ubytovat. V té truhle něco je, ale vidíte? Zamčená truhla. Takže já si ji můžu klidně vzít, že jo? Ale možná ne. Asi nemůžem. Vidíte, kde toho mlátím. To je tady asi kravinec. Já si můžu udělat Battle Axe ještě. Víte, je to něco jako meč.
Víte, ty lagy. Nevím, co s tím dá. Nedá. Tady potěžím kámen. Nebo bych mohl jít pomoct do dolů, jestli tady jsou. Počkat, mám tady krávu, co utekla. Vidíte? Dává to knockback jako něco. A je to silné jako něco. Čumte se na to. Kolik z toho padlo? Tady... To je říznivý. No, a teďka se mi to laglo. A vidíte? New Swamp Cave. A vidíte, jablko na cidr. Ale nemůžeme ho vzít. Nevím, to je render. To je rendenier. Běž pryč. Víte, že s tím se dá i těžit dřevo. A jde to o hodně rychleji než s tím. S dřevěnou sekerou. Je to něco jak kamenná sekera. Takže Diamond Battle Axe by teď těžil o 106. No dá se tady udělat i Emerald. Víte? A plýtvá se to hodně rychle, jak víte. Abych si mohl slyšet zvuky. Hudbu a zvuky. Tak. Tady jsou jakby schody. To odpočívá. A já můžu tam zahodit. To je jakby království tohle. No jo, víte, co mi nabízí? Co tam můžu... Víte, za jeden denier můžu prodat 5 dřeva, jakolik. No. Severská motika, ty vole. Vidíte to. Já můžu prodat jakékoliv dřevo. A hodilo by se mi to. Můžeme prodat dřevo. Číslo máme 5 denierů, vidíte? Takhle zamčená tuhle. Tu. Ještě tady. Vidíte? Jsem jim dodal tady tohle dřevo. Taky mají truhly. Prostě obří obchod. Vidíte. Oakwood, dřevo na prkno. A víte, začíná noc. Je, vidíte? Tolik sazeníček. Vidíte, kolik sazeníček tady. No, mě tady popadalo. Tady máme tady ovečku. Nastěhovali jsme ovečku. Vidíte, máme tady dítě. A vidíte, jak na mě vyskočila. Já můžu jít do svého domku, tady do farmy, že? Si udělám tohle. Natěžím si kábel hodně. Hodně cobblestone si natěžím. Když přečkáme noc, tak já udělám menší střih. No. Takže můžeme udělat menší střih. Za chvilinku jsem tady. Takže jsem zpět. Přes ten střih jsem nevyčkal noc. Už skoro bude den. Přes tu noc jsem měl určitě těžkou. Se dám těžkou. Možná se spawnou. Já jsem si tady přes tu dobu natěžil nějaké železo, tohle, jsem prostě borec.
Tam dám ještě sázeničky, ale já si můžu craftit už. Jo, si vezmu toto. Můžeme craftit. Dám si z toho samý tyčky. A víte, určitě už mi dopekla ta. Nedopekla, ale co zacinkalo. Aha, takhle. Stone Battle Axe. Jeden bude na souboj a druhý na stromy. To můžu vzít tohle, že jo. Pickaxu, lopatu. Si nechám na craftění těch strojů, to železo. A já můžu udělat koleň. To už se mi to peče, A máme refined iron. Kam můžu udělat máme macerátor, já se podívám, co na to potřebuji. Pazourek nemám. Electronic circuit. Ten potřebuju ještě nějaký věci. No. Ještě nějaký věci. No, vidím tam takový pěkný strom, který svítí. Má velice pěkné dřevo. Teď pod ním roste takové květinečky. To se nedělá nic, vidíte. Ale sazenice potřebuji hodně. No vidíte, co z toho padá. Quicksilver. Materiál. Další quicksilver, další. Vidíte, jak to z toho padá. Já ho můžu potěžit. Vidíte, že toto vůbec netěží rychle. Ani tím, jak můžu rukou, že jo. To je prostě pevné dřevo, jako guma. Já můžu tady potěžit, že jo. No, udělám zase menší střih. A už najdu nějaký ten matroš, tak vám řeknu. Já se zajdu tak domů. Máme refined iron, já si už můžu udělat tohle. Tady blbost, machine block. To 250 MC. No, MC, nevím, jestli tady vůbec je. Asi ne, to by nemělo tak hodně, že jo. Tyčka 280, to je blbost. No. No, to já řeknu, až najdu. Takže střih. Takže jsem zpět. Natěžil jsem aj hodně surovin. Omlouvám se za ten střih dlouhý, no, za to jsem natěžil hodně surovin. Omlouvám se, že jsem to nenatočil. No, fakt, jako vypálil kabelstone a zazdil jsem to. No. Jsem to zazdil. No. A my se můžeme vrhnout na craftění těch mašin, že jo. Ještě vypaluju kopr. No. Takže vypaluju. Musím vrhnout. Jo, copper cable. Jak se dělá copper cable? Rubber. Jak se dělá z čeho? Které si nám ten jako... No sakra. Tak jo. Tady dáme ještě další střih.
se musím vydat hodně na velkou výpravu, že rubber se získává těžko, takže střih. Další, omlouvám se, takže jsem zpět a můžeme se vrhnout, teda já už se tady vypaluju, jo. Se dělá, jak se dělá ty rubry z toho. Víte, je tady ještě taky dynamit. Máme hodně rubru, vidíte. Jsem to vrhnul na kable. No. Cable, že jo. Musíme mít na to 3 kopry a 6 rubrů. No. Mít na to věci. Hodíme. Takhle. Co dělám? Takový. Teďka uděláme. Ano, copper cable. To nevím. Bad box, ten si pak udělám, že jo? No, co ještě potřebuji na macerátor. Koukneme se na macerátor. No, Electronic Circuit se dělá s Refined Iron. To nebude problém, na 2 drutů. To problém nebude. Takže... to. No, zase na to potřebuju copper cable. Se hnedka vykrafuji. No. A to cirkuji. A macerátor, ten taky potřebuje. Ne. Macerátor a ten cirkuji. To mám. 2 rudy. To mám. A Refined Iron. Ten si udělám. Takhle. Abry. Udělám tam černou. Takže tady vždycky pochodí a vezme. Tady do druhého. Do druhého to vždycky dá. Ale je to zamčená druhá. Máme Refined Iron. Já si můžu poodkládat věci. Co budu potřebovat, to je jasné. Macerátor E. Takže tak. No. Tak. A vidíte lidi, mám Electronic Circuit. Teď potřebujeme na machine block, dlaždice a pazourky. No, co nebude problém možná. Takže vlastně co na to potřebujeme? Machine block. Ten máme. Jak se to kraftí? Tak. Trošku dutá hlava. Takhle si myslím. Dlaždice. A Electronic Circuit. Hotovo lidi. Hodíme ho sem. A ještě musím mít energii, že? Jdeme ho pohánět tímto. Nebudem. No lidi, tak tohle bude problém. Ale možná, já nevím. No, takže lidi, uvidíme se asi u dalšího videa, kde to doděláme i elektriku k tomu, abychom mohli mít více železa tedy. Já vám ukážu, jak to chodí. Takže čaute, do dalšího let's play. Prosím like nebo odběr. Čaute.